Patriku, na úvod bych se asi zeptal za všechny plzeňské fanoušky, jak ses vlastně dostal do Plzeňova, přes co ta cesta sem vedla? Tak já jsem před měsícem začal trénovat v Klatovech a doufal jsem, že tam dostanu šanci, bohužel to se nekonalo, tak mě kontaktoval pan Míčka, že jestli bych si nechtěl hrát tady v Plzeňově, tak jsem neváhal ani vteřinu a proto jsem tady, protože chci hrát hokej, že jo. Minulou sezónu si prožil vcelku úspěšnou v derzu prvoligového Mostu, letos tohle byl tvůj první zápas, co se stalo? Tak měl jsem tam nějaký zdravotní komplikace, to bych nespecifikoval, ale prostě teď jsem tady a jsem za to hrozně rád, že tady můžu být. K týmu ses připojil tento týden, absolvoval si s nima několik tréninků, jak ses cítil dneska na ledě? Tak samozřejmě nebyl to žádný met, to jste mohli vidět, ale pro mě je každý střídání tady, co odehraju, super a kluci mi trošku pomohli, ale aby to, myslím si, že ideální to rozhodně nebylo a že je na čem pracovat. Povídá se, že v Plzeňově kabina je super, že drží svoji partu, jak tě přijali? Tak já jsem tady všeho všude 3 dny a je to fantastický, musím prostě říct, že možná ve svým hokejovým životě jsem neviděl lepší partu kluků, jako je tady prostě. Hráš s tvýma zkušenostma, zahrál jsi z extraligu, jsi mistr České republiky v extralize, druhá liga, máš nějaký ještě cíle? Tak kdybych neměl cíle, tak bych tady už určitě nebyl, protože rok jsem nehrál, dneska to je přesně rok. A určitě bych chtěl vejš, ale teď jsem tady a budu hrát pro tým a dneska jsme vyhráli, takže super. Tvůj první zápas, derby se Žáhrem, probíhala v kabině nějaká motivace nebo těžký zápas? Jo, tak něco jsme si s klukama řekli před zápasem, myslím si, že jsme to, neříkám, že to byl nějaký krásný hokej, ale ubojovali jsme to, 3 body jsou doma, takže to se počítá. Nedá mi to nezeptat se na konec zápasu, před tebou prázdná branka ve středním pásmu, netrefil, co se ti honilo v tu chvíli v hlavě? Tak já jsem viděl, že jsme najednou dva za pěti hostujícíma hráčima, tak jsem se to docela lek. A viděl jsem, jak kasy šlape, takže na něj počkám, no čekal, až jsem vystřelil a bylo z toho tady to, no, ale tak vyhráli jsme a není důležitý, kdo ty goly dá, je to takový oklepaný kliše, ale já to tak beru prostě, důležitý, že jsme vyhráli za 3 body prostě. Děkuju za rozhovor. Já taky.